V polovině října byl odstartován běžecký závod Ralská desítka. Změřit své síly a pokořit kopec Ralsko přišlo 32 závodníků. Letošním vítězem se stal Karel Jirák v čase 53 minut 35 sekund. Celkové pořadí naleznete na www.ralskadesítka.cz. Za pár desítek minut odstartujeme druhý ročník běžeckého závodu Ralská desítka. Jardo, už je uzavřená registrace nebo ještě se můžeme přihlásit? Ještě vyčkáváme poslední okamžik, jestli někdo nedorazí, ale v podstatě už jsme připraveni do 15 minut startovat. Ještě bude rozprava k trati, takže letos tedy běžíme opačně a počasí nám zatím přeje. Proč jste zvolili opačnou trať? Tak určitě pro běžce, kteří poběží znovu, aby to nebyla nuda, aby to byla výzva. Zase z druhé strany je to jiný, je tam v podstatě delší stoupání. Pak to teda bude na druhé straně tedy rychlejší seběh a hlavně tedy změna i terénů. Mluvil jsi o stoupání, tak kolik běžci musí vyběhnout, jaké bude stoupání? Úplně přesně na metry to nevím, ale je to prostě třeba plácnu 5 kiláků do kopce, když to přeženu, a takže tak nějak. Trať je poměrně náročná, už jen z hlediska terénu, z hlediska kopců. Co jsem slyšela minulý rok, prý nejhorší byla rovina finálová. To znamená, je to i pro takový ty hobíky, co se tomu běhu tolik nevěnují, nebo spíš by to chtělo nějaké ostřílené běžce pro tento závod? Takhle, já si myslím, to běhání do kopce z vlastní zkušenosti je dobrá věc, protože vás naučí vlastně správnou běžeckou techniku běhat přes špičky a jednak teda získáte tedy tu zdravou techniku, jednak zvýšíte fyzickou kondici a pak se vám vlastně na té rovině běhá úplně lehce. Takže já bych spíš to doporučil jako ze zdravotních důvodů, ale samozřejmě opatrně, kdo je začínající běžec, tak nemůže prostě hnedka poprvé napálit Ralsko, takže určitě spíš sem jdou lidi, kteří to určitě nějaký kopec třeba už vyběhli, protože Ralsko patří mezi ty kopce jako opravdu výživný kopce. Když já jsem běžel pár kopců v České republice a dá se to srovnat třeba s Milešovkou nebo takhle, takže určitě začínat opatrně, ale do budoucna si myslím, že to je to nejlepší, co může běžet. Vlastně běhání v kopcích je to nejvíc. Neřekli jsme základní informaci a to, kolik bude běžců na startu, kolik se jich tam sejde prozatím? Prozatím to vypadá jako loni kolem 30-40 lidí, takže jakoby není to nárůst, chtěli jsme určitě nějaký nárůst udělat větší, ale zároveň si chceme zachovat koncept menší akce. Bohužel jsme zvolili termín, který je současně jsou akce ještě jiný, čímž jsme teda se dostali do problémů, ale není to špatně. Jaké je zastoupení žen a dětí v tomto závodě? Jsme rádi, že ženy, loni běžely jenom dvě, z nich jedna byla diskvalifikovaná, že letos to vypadá asi na 10 žen. Co se týče dětí, nemáme zavedenou dětskou kategorii, ale v podstatě se nám v té kategorii do 35 let množí děti a dokonce loni, když jsem běžel, tak mě předběhli, což mě naštvalo. Takže letos tady máme asi 3 12-letý kluky. Bude start hromadný pro všechny nebo tam bude odstup časový pro jednotlivé kategorie ženy, děti? My spíš uvažujeme pro jednoduchost, že bychom kategorie do budoucna zrušili, takže hromadný start. Závěrem. Co tady na běžce po závodě čeká tady v depu? Čeká tady grilované maso, což je docela unikum, vlastně protože máme 14. října. A nějaký malý doprovodný program, pokecání s běžci a pozvání na další ročník, na běžecký kemp a podobně.